Tak a teď je ve studiu Slavoj Žižek, slovinský filozof. Já vás vítám. Dobrý večer. Večer. Česko si zítra připomíná 18 let od začátku státního převratu, který vyústil v pád komunismu. Jak vnímáte ty nálady lidí, které jsme právě popsali? Podle toho posledního výzkumu 45% Čechů vnímá teď kvalitu života negativně. Já tomu rozumím. Podívejte se, byla to velká, nadšená událost před těmi 18 lety, ale vyprodukovala novou kvalitu života, vynalezla novou kvalitu politického, hospodářského nebo jiného života? Ne. Snad se to tak dá dnes říct, ale já myslím, že lidé si to dnes uvědomují. V těch utopických momentech se otevíraly nové dimenze, ale nic z toho nevyšlo. Já neříkám, že život teď není lepší. Je lepší, ale nic tak úžasně nového nenastalo. Co dnes podle vás charakterizuje nejvíc ten postkomunistický prostor ve střední a východní Evropě? Já myslím, že hlavní charakteristika, jak se to vnímá z ciziny, je především smutná. Ty země jsou nadále v boji se svou minulostí a to zklamání z nového se převádí do takzvaného odloženého nebo opožděného komunismu. Je to smutný jev, protože místo toho, aby se přímo přiznalo, že toto je pravda kapitalismu, lidé nyní se začínají rozhlížet a hledat nějaké tajné síly z minulosti, které to všechno kazí. Ale já myslím, že nejlepší postavit se čelem k současným problémům a přestat z toho obviňovat minulost. Jak je na tom dnes z vašeho pohledu Česko? Jakou roli v současnosti hraje? Tedy pokud vůbec z vašeho hlediska může tak malá země hrát nějakou zaznamenatelnou úlohu? Máte velké štěstí, že celá řada pisatelů a autorů o vás psala a jste proslaveni po světě. A tak globalizace ovšem nemá jenom ty dobré věci. A globalizace je velkou šancí právě pro menší země, jako je Česká republika. Takže tady myslím, že máte nové obzory. Myslím, že máte seriózní možnosti stát se s jednou z vedoucích kulturních mocností, ale nedělejte si samozřejmě nějaké sny, že budete hospodářskou velmocí, to jistě ne. V době po roce 89 se mohlo zdát, že celý svět bude klidnější, bezpečnější. Stačí připomenout nejpopulárnější práci na toto téma. Fukuyama psal o konci dějin. Jaká je podle vás realita? Lidé obvykle říkávají, že 89. byl konec utopií, totalitních utopií, ale Fukuyama byl také skutečnou utopií. Jaký konec historie? Historie se vrátila se vším všudy a v ještě tvrdším vydání. A o tom svědčí násilnická utopie 90. let. Zaplatili jsme za to. Ale je pravda, že i sám Fukuyama už dnes má možná trošku jiné názory, ale chci se vás zeptat ještě na jednu osobní záležitost. Podle našich informací jdete zítra na akci České iniciativy proti americkému radaru. Řekněte proč? Ne kvůli nějakému slepému antiamerikanismu. Já jsem velkým přítelem Spojených států a americké kultury, která pro mě hodně znamenala. Ale myslím, že je čas pro nás, Slovince, Čechy, středoevropské národy, abychom přestali být tím materiálem, z něhož si jiní dělají své sny, jak se říká v Hollywoodu. Vy, Češi, jste byli ti, s nimiž manipulovali Němci, Rakušané nebo Rusové. A po 89. je teď jasné, že jste opět byli předmětem cizích snů a představ. V tomto případě západních. A já myslím, že je na čase, abyste vy Češi, my Slovinci a všichni ostatní začali tvořit své vlastní sny. Vidíte nějaké východisko pro změnu světa? Bude třeba svět jiný, když do oválné pracovny v Bílém domě usedne třeba po příštích volbách člen Demokratické strany?
Rozhodně ne. Tomu nikdy nepropadám takovým jednoduchým levičáckým představám, že prostě když nebude zvolen, když nebude na místě Bush, bude to jinak. Bush je jenom vyjádřením určitých představ a směrů. Představte si staré ekologické motto. Myslete globálně, jednejte lokálně. Spojené státy ovšem myslí lokálně a jednají globálně. Jejich světová role je u konce a měli by přijmout tento fakt čím dříve, tím lépe, že jsou pouze jedním z center moci v multilaterálním světě. Pane Žižeku, díky, že jste přišel. Thank you for joining this program. Thank you very much. Goodbye.